Mistrovství světové volejbale mužů nabídlo skvělý volejbal a velkou show. Ale co mě nejvíce zajímalo, bylo, jak se nejlepší světové týmy připravují na zápas, jakou mají rozcvičku. A rozcvička Polska mě nejvíce zaujala a podle mého názoru je to jedna z nejlepších a nejkomplexnějších volejbalových rozcviček, kterou jsem kdy viděl. Proto vám ji v téměř neskrácené podobě chci ukázat. Abyste viděli, jak se nejlepší hráči na světě rozehřívají před zápasem, jaké cviky dělají, pojďme na to.